dnešní soupeř, FK Admira Praha Bčko a naši tradiční kresek domácí FC Přední Kopanina. Začátek utkání se povedl, na rozdíl od hokejové reprezentace, kdy prohráváme po pár minutách s Německem 1-0, teď už je to 1-1, tak náš tým se trefuje a trefuje se David Průša ve čtvrté minutě. A... Tak máme tady zvýšení na 3-1 autorem branky po krásném solu. Domka! To znamená hráč číslo 10. Johnny Kompler! Takže děkuji Domčo a stav utkání na 50. minutě 3-1. Yeah.